Dobrý den. Dobrý den. Přišel jsem ohlásit poškození zavazadla. A můžete popsat, co se stalo? Ano. Čekal jsem na své zavazadlo po výstupu z letadla. Když přijelo, všiml jsem si, že kufr je otevřený a zámek poškozený. Zjistil jsem také, že mi v kufru chybí několik věcí. Nebojte, já se o to postarám, ale nejprve potřebuji vyplnit tento formulář. Budu si nárokovat odškodnění za zničené věci. Jistě, pane, to je v pořádku, ale tím pádem budu potřebovat vyplnit ještě tento formulář. Dobře. Kdy mohu očekávat peníze za zničené věci? Peníze vám přijdou na účet nejpozději do 3 týdnů. Děkuji. Prosím. Naschledanou. Naschledanou.